Vzájemná poloha přímek, rovnoběžky, různoběžky, kolmé přímky, cvičení 3b. Přečteme si zadání, podle kterého budeme rýsovat. Přímka A je rovnoběžná s přímkou B. Přímka C je kolmá s přímkou A. Přímka C je také kolmá ještě s přímkou B. No, tak tohle už je složitější. Náčrtek. Tak, přímka A, Juj, to se mi moc nepovedla, ale je to náčrtek. Je rovnoběžná s přímkou B. Tak. Přímka C je kolmá s přímkou A, ale pozor, ještě musí být kolmá s přímkou B, takže by to mohlo vypadat takhle. C. Tady a tady bude pravý úhel, čili ještě označím P. H, průsečíky. Bezva mám představu, jdu na konstrukci, jdu rýsovat. Takže nejdřív ty rovnoběžné, tak takhle tam ne, to by se nebylo hezké, kdyby se to protínalo, náčrtek a konstrukce. Vezmu si tušku, tak, přímka A a má být rovnoběžná, čili žádný společný bod nikde a nikdy, s přímkou B. Výborně. A nyní přímku C, která, pozor, je kolmá k oběma přímkám. Využij opět teček. Trošku to musím pěkně. Tak a teďka C. Přímka C. Popíši popíši pravé úhly, no a nezapomenu ani na průsečíky, takže průsečík P a průsečík R, tak jak jsem si to tady pojmenoval. No a do zápisu zapište přímka A je rovnoběžná s přímkou B, přímka C je kolma s přímkou A a s přímka C je kolma také s příjmkou B. Bezvadný. No, dokázali jsme i něco složitějšího. Tohle už nebylo úplně jednoduché.